Jelikož pořád něco dělám v dílně a pytlík ve vysavači už byl malej a musel jsem pořád vysypávat, tak jsem se rozhodl postavit si cyklonový filtr, kde se vejde víc nečistot. Použil jsem dvě plechovky, které se daly proti sobě. A jsou spojeny vlastně s ponkou, která spojuje víko. Jsem takhle zaklaplý do sebe a na obou dvou vrcholcích těch plechovek je takovéhle těsnění, aby to těsnilo. Musí ho dobře na sebe dosedat. Spodní se nechá tak, jak byla, a v horní se vytvoří díra a dá se tam kolínko. Tady je vlastně vstup, kterým vstupuje vzduch s tím bordelem dovnitř, a kolínko je pod nějakým úhlem, aby kopírovalo vlastně stěnu, a ten vzduch takhle koluje pořád do kolečka a nečistoty padají dolů. Nahoře v horní části je trubka s kolínkem, kde vlastně se napojuje vysavač, který to vtahuje všecko dovnitř, ten vzduch. Většinou už nahoru vlastně do vysavače jde jenom prach, takže pytlík ve vysavači už je prakticky jenom plný a jenom trocha prachu tam je. Měl jsem problém s tím, že plechovky se vlivem podtlaku deformovaly, tak jsem tam zkoušel vnitovat ochrany plechy, které měly zesílit stěny, ale podtlak měl takovou sílu, že i ty stěny se deformovaly. Takže jsem přemýšlel, jak to vyřešit, a vymyslel jsem si takový podtlakový ventil, který jsem si zestavil. Je to vlastně šroubek s pružinkou. Pružinka se dá nastavit tady těmihle matkama, dá se nastavit přítlak podle síly vašeho vysavače. A dole vlastně je jenom podložka s gumovým těsněním, která vlastně, když se trubka ucpe, tak aby nedocházelo k borcení toho vysavače, tak je tady vlastně tato podložka s gumovým těsněním. Udělal jsem si tam takový vozíček, aby to jezdilo s kolečkama. A tady ty drátky s tou pružinkou tady nahoře, tak ty jsou na to kvůli statické elektřině. Vznikala statická elektřina a člověk dostával občas nějakou ránu. Takže tady tohle to vyřešilo. Tenhle cyklonový filtr z těchto plechovek se dá naplnit de facto do 3/4 a pořád vám nejde nic do vysavače, žádné nečistoty. Takže tady tohle potom vynesete někde ven a vysype se to. A když jsem používal hoblovku, tak to bylo málo, ale tak jsem použil 200 litrový sud, u kterého jsem jenom utěsnil víko a dal jsem do něj hrdlo z další plechovky. Uvnitř jsem taky zpočátku měl problém s deformací, a tak jsem tam dal takovýhle pásoviny. Jo, když vysavač jel dlouho a venku byla vysoká teplota na sluníčku, tak se deformovaly tady stěny, takže jsem pohnul pásovinu a udělal jsem takový 2 výstuhy. Tady je 200 litrů místa, takže tady se toho vejde dost. Předělání na ten druhý je vlastně jednoduchý. Jenom odklapnem. A přendáme na sud. Jo, a může se vysávat. Takže většinu času používám ten malej, když někde hodně odpadu, tak používám tady tenhle 200 litrový sud a to vydrží na dlouho. Víko u toho sudu jsem udělal, že jsem tam vlastně nalepil taky takhle těsnění povrchu a plechovku jsem jenom uřízl, nastříhal, na pár místech přinitoval a utěsnilo se to nějakým tmelem. Můžete použít třeba mamut, jsem používal. Tady ty spoje, co jsem
lepil do té plechovky, tak jsem používal normálně tavicí pistolí, ale můžete to udělat taky mamutem nebo nějakým pevným tmelem. Co se týče tady tohohle vstupu, tak ten je taky vylaný tavnou pistolí, ale jelikož za to pořád tahám, aby ten vozík tady takhle jezdil, tak jsem to vystužil kouskem plechu. Teď vám ukážu, jak funguje podtlakový ventil. Jo, teďka je to normálně vysává a když ucpu přívoz vzduchu, tak si plechovka nasává vrchem a nedojde k deformaci plechovky. Mám tady takovou hromádku hovlin, tak vyzkoušíme, kolik hovlin zachytí ten cyklonový filtr. Tak, podíváme se, kolik je v cyklonovém filtru. Tak, tady máme necelou polovinu. Necelá polovina filtru. A podíváme se, kolik nečistot se dostalo do vysavače. Tak do vysavače se nedostalo prakticky nic. Vysavače prázdnej. Pokud nenaplníte ten filtr úplně, ten cyklonový filtr je plechovky úplně doplná, tak v sáčku od vysavače nemáte vůbec nic. Jo, a stejně tak dobře funguje i ten velký. A pokud se vám video líbilo, budu rád, když mi dáte odběr a díky, že jste se vydrželi dívat až do konce.